Ve Slavkově u Brna vyrostla první takzvaně živá výrobní hala v Česku. Klimatizaci v ní zajišťuje zelená střecha a stěny z rostlin. Náklady na chlazení jsou tam 6x nižší než u podobně velkých hal tradičního typu. Zelené plochy zajišťují přírodní klimatizaci, snižují energetické náklady na chlazení a v zimě izolují. Beton a plech nebyly pro majitele firmy řešením. Novou svářecí halu chtěli zelenou a podařilo se. Plocha zeleně je tam dokonce větší než ta zastavěná. Rostliny totiž nejsou jen na střechách, ale i na fasádě. Ta stavba vlastně ochlazuje jednak svoje okolí celý, dává tomu okolí chlad, ale ochlazuje i ten interiér, to znamená poskytuje lidem, kteří v ní pracují, daleko lepší pracovní prostředí, než je v těch normálních plechových nebo betonových stavbách. Podle majitele firma nejvíc ušetří na topení a klimatizaci. Máme zde jenom 25 kW vlastně chlazení pro celou halu, což je ve srovnání jak pro dva rodinné domky. Halu ochlazuje hlavně zelená střecha. Je vysázená z rostlin, které jsou nenáročné na vodu a tak se nemusí zavlažovat. Důležité jsou i unikátní zelené fasády. Systém zelené fasády je z košů, které jsou vyplněny substrátem. Drží to celé dohromady kokosová rohož. Fasáda se pak zavlažuje odpadní vodou z haly, kterou čistí kořenová čistička. Na zelené fasádě tu najdete spoustu druhů rostlin, od travin přes květiny až třeba po jahody. Stavba trvala 4 měsíce a stála 60 milionů. Je to něco dražší jako obyčejná stavba, čeho se každý bojí investor, každý chce vydělávat peníze. Podle majitele je ale klíčové rozhodnutí, co firma se ziskem z haly udělá. Chce ho věnovat na zdraví lidí a na ochranu přírody. Věra Millerová, Televize Nova.